Takže jmenuji se Markéta Horvátová, je mi 24 let. Asi, když mi bylo 14 let, tak zhruba, tak jsem poznala Zdeňka Neumanna. Jako skrze něj jsem se vlastně dostala do Tejna do sboru a tam jsem poprvé slyšela o Ježíši. Pořád jsem jako nevěděla, kdo to je, nebo proč se o něm mluví, nebo tak. Sice už jsem věděla o Ježíši, slyšela jsem, že on vlastně zemřel kvůli nám a tak, ale pořád mi to unikalo vlastně, kdo to je, nebo proč jako bych měla věřit, nebo tak. Já jsem nějakou dobu jezdila do sboru, do Tejna a bylo mi tam hrozně hezky teda. Ale jezdila jsem tam spíš jenom kvůli tomu, že mi tam bylo hezky. Kolem 15 jsem přestoupila na školu do Plzně. Já jsem v té době jako začala žít jinak, začala jsem poznávat jako lidi a taky jiný svět, protože když jsem byla v Poběžovicích, tak to byla vesnice tenkrát. A přišlo takový období, kdy škola mě prostě nebavila, protože mi to přišlo hrozně těžký. A když jsem zase jela domů, tam jsem se těšila, že si odpočinu, jenže naši ty prostě to do mě pořád hustili, že škola, takže ani tam mě to nebavilo. Takže vzniklo to, že jsem se netěšila ani domů, ani do Plzně. Potom za pár měsíců jsem potkala kluka a s tím jsem potom později taky začala chodit, takže vlastně jakoby můj život se upěl jako na něho. A takže když potom přišla třeba Erika nebo teta, chtěli mi něco mluvit o Ježíši, nebo třeba abych šla do sboru, já jsem to odmítala. To bylo takový, že jsem to absolutně odmítala, ale totálně, dokonce jsem si začala o nich myslet i jako hrozný věci, jako že jsou to sektáři a tak. Já jsem si totiž myslela vždycky, že smyslem života je jako mít rodinu. Jako žít pro rodinu, mít děti, manžela a tak, a to všechno do toho vydat. To jsem si myslela. No jenže vlastně tenhle vztah, jak pokračoval časem, tak jsem zjistila, že to tak není, protože on nefungoval. A to, co jsem si vždycky myslela, to, co jsem vždycky hledala v té lásce, tak to jsem nenašla, tak jsem jako se prostě s tím smířila. Tak v té době už jsem zase začínala měnit názor na to. Takže najednou jako Erika, teta Olinka a tak, když mi něco říkali o Ježíši, tak už pro mě nebyly fanatičky, nebyly pro mě sektářky a tak. Ale už jsem trošku jako říkala si, jo, možná něco na tom je a změnila jsem na ně názor. Taky jsem potom měla možnost vidět třeba, jak žijou nebo tak a zjistila jsem, že to není tak, jako to máme všichni, jako teda měli jsme naučený od katolíků, že prostě musí být hodný, nesmí dělat tohle a tamto. Jsem zjistila, že to tak není a tak to tam mi taky pomohlo, že jsem jako změnila trošku na ně názor a tak jsem už od nich začala přijímat trošku boží slovo. A to je zajímavé, že jako nikdy mě nenapadlo, že z Bible je o Bohu. Nevím proč, vždycky jako věděla jsem, že je to o Bohu, ale nikdy mě nenapadlo, že tím, že já se jí na to ptám, vlastně se ptám na Boha. Nikdy mě to nenapadlo. A tak jsem dostala touhu poznat Ježíše. A chtěla jsem ho hrozně moc poznat a jako přijmout do svého života, ale nevěděla jsem jak. V tu dobu jsem se rozhodla, že chci přijmout Ježíše. Jenže já jsem na druhou stranu zase mi v tom bránili démoni, samozřejmě. A tak jsem se takhle trápila asi přes týden. Pořád a říkala jsem to Erice, co mám dělat, já ho chci přijmout a já nemůžu. A on říká, a co ti brání, tak ho přijmi. A já jako, ne, já nemůžu. A zároveň, jo, já chci. No bylo to hrozný, takže já už jsem se potom po tom týdnu, kdy vlastně jsem ho chtěla přijmout, hrozně trápila, až jsem z toho opravdu byla zoufalá. Každý den jsem na to myslela, i jsem kvůli tomu brečela. A pak jednou přišla Erika a že se teda za mě pomodlí. Tak se pomodlila, asi když se modlila, tak prostě vyšel démon. Ona se domodlila a já jsem vlastně asi za 2 minuty řekla jo, já ho chci přijmout a přijmula jsem Ježíše. No a vlastně od té doby jsem opravdu začala žít pro Ježíše. Z začátku to bylo teda jako těžký, protože tam bylo pořád nějaký jako takovýto světský myšlení ještě, ale postupem času jsem ho začala poznávat skrze Bibli, skrze kázání a skrze taky ostatní moje sestry a bratry, že oni mi vlastně říkali svá svědectví a podobně. A já jsem ho začala poznávat víc, taky vlastně jsem se začala modlit a skrze tu modlitbu vlastně jsem ho jako poznala nejvíc, jako když jsem si mluvila. Já už vždycky půjdu jenom s Ježíšem a neustoupím už nikdy. Tu sílu mi Ježíš dává teď každý den, prostě mám větší a větší sílu jít přeze všechny překážky. Let the whole world